Čau, vítejte u hry Medieval Kingdom Wars a jdeme na to! Já bych si mohl dát skrimmage mod. New game. Tak. Budu útočit. A proti sobě si dáme, dáme si do týmu samozřejmě lepší. A proti sobě si dáme easy, jo. A budeme. Němci. Ne, Bohemia. Tak to jo. A proti sobě. Švédové tam nejsou? Já jsem nějaký době, nevím jaký. Teda. Tak dáme ty Angličany teda no. Nebo Rakušany. Rakušany. Austria. OK. Budu modrý, jasně. 50 minut, jasně. Dáme si léto. Hodně tech. Map a vyberem mapy, vyberem. Když jsme vybrali Paříž, tak vyberem Paříž a Petlnames. Korpova pomsta. A jdeme na to. Tak jsem zvědavej teda. Jako středověk tu tématiku vyložně mám rád, takže doufám, že to fakt bude pěkně udělaný a že to bude pěkně brutální, jak středověk byl. A doufám, že tam budou fakt epický bitvy, protože tady z toho obrázku to teda vypadá, že to bude epický. Tak doufám, že to taky zůstane. Tyjo, nevím. Tyjo, je to taková zvláštní grafika, tyjo. Jako fakt nevím. Si to zazoomujem. Jo, tak tady. A jako tady už se útočí někdy, nebo co? Budeme útočit teda na tu Francii teda? Teda tu Paříž? Tak jo, tady postavíme Iron Mine. Jasně. Tady postavíme taky něco. Jo, jasně, tak. Market. Akademii, nevím, co tady může být. Co to je tady? Upgrade? Nemám resources, dobrý. Takže se podíváme ještě. Tohle to? Jo, pokud jsem se mohl taky věnovat trošku military. Jako armádu taky. Storehouse. A nemám resource. Dobrý, jde to jako zrychlit trošku. Na 1,5. Jako za půl minuty to je postavený, OK. Jasně, jaká vesnice před Paříží. Tady jako jak můžu něco stavět? Aha, to není moje asi. Co tady ten, jak tady vypadá tady ten? No. Jako nevím, ty krásu se za army. Já tady něco slyším a nevím co. Jako proč tam nejde. Proč tam nikdo na to nepracuje?
Course, your worship. Was just headed there, my lord. Course, your worship. Tak já mám takovej z toho podivný pocit, že nevím, jak to ovládat. Jo, kolečkem se to otáčí, super, to je dobrý vědět. Ready to get dirty. Ale já nechápu. Idle. Gladly, for the lord of the manor. Meat coming soon. Jo, už jedou, já to měl pauznutý, já jsem Aliantar. No tak to je pak jasný. Do we get fed this time? To je 12 sekund, dobrý. Tak to je pak těžký, když jsem takový jantar. Já bych to ještě bych možná zkusil poslat ten storehouse. A jdou něco dělat ty lidi? Gladly, for the lord of the manor. Of course, your worship. Oath picks and timber, come jo, up. Dobrý. A ten pád toho stromu je docela pěkný. To si myslím, že je pěkně zpracovaný. Dobrý. Oši, ale... To ne, tady kámen jako, můžete dělat kámen tady? Kde máte nějaký kamenolomy? Get chopping on those tak to jděte trees. Tady posekat, hoši. Swing those axes, fellas. Tak, uvidíme. Jo, dobrý, už se to staví. Jsem potřeboval dřevo jenom. A jakom postavíme nějakou military. Nemocnici? A nemám, kolik potřebu. 460 kamene. Ten kámen je nějak jako... Hodně jako... Upgrade. A ah, nice. To by mohl dávat víc, tyjo. Upgrade. Nemám kolik? 135 dřeva? Jo, 135 deva. Deva. Dřeva. Jo, dobrý. Upgrade. Stej jak můžu. Tady postavím ten barák. 460 dřeva. Ah, nice. Stavím barák, dobrý. Super. Ne, slépky nechci ovládat. Máme hodinu na dobití, jo. A stables. Archery range. Kostel. A tady to by se mi hodilo, kolik potřebu, 350. Jako nevím, kde se vedu to kamení. Nice. 270 potřebu. Ale jo, dobrý to bude, dobrý to bude. Co to jsou koně, aha. Tady to máme na třetím levelu. Tak já si myslím, že to bude řežbička jak... Dobrá, no prostě. Dobrý. Tak a uvidíme. Už nemůžu. Ale já bych potřeboval spíš upgradeovat tady to. 270 potřebu. Tak tam hoši tam nahoďte tam trošku toho dřeva. Dobrý. Teďka my jsme měli být už jako za vodou trošku. A potřebujeme trošku dobývační ty jednotky. 323. Jo, dobrý, dej to posekejte. To jako si dělají prdel, že jako fakt můžu jedině všechny. Ready to get dirty. No, jasně, tak. Get some water, now! Ej, kácejte stromy prostě, já nevím. No.
to upgradeu. Kolik já jsem zase postavil něco, co mi to úplně totálně za to. Ach, já jsem si zase... 112. Jo, dobrý, jak teď si můžu dovolit? Tak. Stables stavíme, dobře. To je instant, tyjo, oprava, tyjo. Instant upgrade, tyjo. My jsme na 5. levelu, to je hustý. Nemám 270. Já bych potřeboval jako... Mám takový problém s těma surovinama trošku. Decentně. No a jako co? Jako je sice hezký, že já mám jako maximální to, ale jako kde postavím barák? Či má pršet nebo co se to děje? A on tady už utočí, tyjo. A oni tam jsou v klídku. Dobrý no. Tak jo no. Tak já bych možná ještě... Brýn. Já nevím, jak mám zvýšit populaci do pytle toho. 245, potřebuji dřeva. No a jako nemáte dřevo, jo? Dobrý, no. Tak makejte, ale já potřebuji tady upgradenout. Zvýší se mi populace. Já bych potřeboval, jako docela by mě zajímalo. Populace, populace, kapacita populace, tyjo. Dobrý. Rytejře. Jo, nemáme maso, aha. Gladly, for the lord of the manor. Tak tady to odneste, to dřevo, ještě. Uši. Late from the Lord's table. A tady slepky, zabijte slepky. Coming soon. To the mines, my lord. Jako zabijou ty slepky nebo ne? To zabijou, dobrý. Tak jo. Tak já si tady vezmu ty stroje, nějaký vyrobíme. Trebuchet. Katapult, balista. To nevím, co to je. Kolik potřebuji? 135 dřeva. Dobrý. Tak. Já nemám ani dřevo. To je tak smutný. Tak jdeme na to? Zkusíme teda jako zaútočit na ně? Uvidíme, co to udělá. Gentlemen, interposition. To the front men. Nilman, interposition. To the front men. One mighty machine here. Send them death from above. Já bych počkal tady možná. My lord needs vujiers. Ať to ten trebušet tyho zvládne. Ještě bych mohl postavit další. Awaiting your orders. Jako... Sakra. Jako střílí po nich nebo co? Trebuchet crew, alert! Jo, dobrý, on to porazil. Hit him high and hard. Nice. A co tamhle ten už se dostal? Neútočí. On je tam za tou bránou, ne?
Tak jako NPCčko je jako dobrý, no. Jako... asi bez komentáře. Co potřebuji? 131 dřeva, hm. Tak jako dřevo bysme tady měli, já nevím, jako jestli tady zvládnu ještě nějaký to maso. Jo, tady si postavíme, kde to je ten stable se tady. Kavalerie. Kolik potřebuju? 420, jo. 420 to mám. 610 tohleto. Honored for sure, my lord. You cannot afford that, sire. Resources are too low. Trouble. Is trouble brewing? Of course, your worship. Can't do it, sire. Not enough resources. Now I'm resource. Honored for sure, my lord. Dobrý, tak vykácejte stromy. What deeds doth await? A my se tady připravíme na bitvu. Mám kolik mám? 44 minut. A to abych ho tady rozsekal. Thou must gather more resources. Kolik potřebuju? 189. Tak se snažte, hoši, ale tyjo. What deeds doth await? Mám pěknou armádičku teda popravdě. A on už je ve městě. Tak hoši teda. Aha, to je šmejt. Já mu tady udělám díru. Tak jdeme asi. Ale jdeme. On využil tu moji díru. To je šmejt. On tam byl zbugnutej. Swing 'em, boys! Move those iron balls. Maces, move Unlock out! Unlock the gates. Thy knights are ready. A všichni, a jako kam mám, co mám jako zabít? Ty krásu, to je obrovský. Jak to jako mám zničit? Billmen on alert. Já to zabírám tady to, aha, ten pot. Jasně. Look alert, boys. Move tak jdeme tam. What deeds doth await? A vy jdete tam taky dovnitř. Dobrý, tady ty budou makat teda. Shut her down, now. Strong pikes here, sir. Billmen, into position. Asi to děláme takhle. To the front, men. We ride, and the earth trembles. What deeds doth await? Shut her down, now. Jaká bitva, tyjo. Proč, když mají díru vpravo? Proč tady dělají díru? What the fuck? Thy knights are ready. Awaiting your orders. Pojďte sem. No, tady toho hoši budete muset trošku rozbourat. Swing 'em, boys! Aha. Look alert, boys. Ono to... Mace men, attack! Ono to... Ono to bude chtít nějakej... Nějakej na destroy, aha. Jo, oni to zničí možná. Billmen, eager for action. Billmen on alert. Tak. Hoši, vidíte tady bojovat. Strong pikes here. Ještě tady jsou nějaký poty. Už jsme tady ovládli trošku. No vyjedete brzo teda jako.
Noble knights, ready thy steeds. Thy knights are ready. Knights, do not hesitate. Knights, uvidíme, no, do not tak hesitate. Proděraví to nebo co? 2000. Dobrý. Tady si dáme staples teda. Dobrý. Tady bychom si mohli dát... Ne, já nechci! Awaiting your orders. Tady už máme všechny poty. Super. Ježiš, jak dlouho jim to bude ještě trvat, dobrý. Nice. Awaiting your orders. Jdeme. Jdeme. Hoši, máme tady díru. Takže zabírejte. Jako já, možná jako jsem trošku retardovaný, jako já vím, že jsem tam dal easy. Ale že to bude až tak easy. We are ready to serve. Oh, trošku lagy. A vy pojďte sem. Thy knights are ready. Knights, do not hesitate. Jak dlouho mu to bude zase trvat? Jako, on jediný jako trošku aspoň uvažoval o tom. Že to, že, o, tady jsou ještě, tyjo. No, ty už jsou zabraný. Is trouble brewing? Ale zatím na nás nikdo nezaútočil vůbec, jako já se divím. Look a look. Jdeme. Jako ono to možná nastane teprve, jo, ale... Jo, tamhle je manor. Ale je dobrý, že tam jsou ty, že tam jsou Češi, jako, jo, co se mi jako hodně líbí. Billman, eager for act. Moraváci. Move in now, my lord. To se jen tak nevidí. Já tady si postavím ten storage. Noble knights, ready thy steeds. Tak, kostelík, aby jsme je dali na správnou víru, že tady prostě nemají prudit. What deeds doth await? Tady to zničte. Tady nebudeme podporovat cizí obchody. Jo, i to ničení těch budov celá jako pěkně, že to jde postupně. Safing jako to trošku laguje, ale... Chápu. Noble knights, ready thy steeds. A jako co? Zničená ta budova nebo co? Tak my jedeme ale tady. Jedete? Jo, jedete. Noble knights, ready thy... Tak pěďte sem, zabrat ty poty. Jako já si myslím, že to je možná i způsobený těma množství těma jednotkama, jo, co tady jsou, jako. Dobrý, tady to máme taky zabraný. Já už mám jenom 35 minut a jako pořád nevím, jako jestli se to už nějak jako blíží k nějakému zdárnému konci. Jo, tamhle jsou, aha, oni stačí jim sejmout ty manory tady. Tak jdeme na to. Asi se nebude moc jako zdržovat. A hoši, vy taky jděte na to. Prostě... Já teď vůbec nevím, že mě je vůbec nějakou armádu, jako. Já jsem čekal, že to jako bude easy. A... What the fuck? No tak to jsme ale asi v říčce teda. Ale tak jděte hoši, ale. Pytle. A jak tady nějaký cinematik?
Ale hoši, ale rychle. Tady máme tady problémy, tyjo. Jako já aspoň, a už to laguje, jak jsou tady velké souboje. O tisíci hlavách. A jasně, mě to ještě kosí tady ta věž nějaká. Strong pikes here, sir. Tak jako, to se mi vůbec nelíbí. Máme tam archery. A... máme tam barak, normálně postavíme. Ještě tady budu mít trošku... A ještě bych tady potřeboval mít nějakou jednotku volnou. Což nemám, samozřejmě. What deeds doth await? Jo, tady to už je jejich. Blacksmith. Já mám pocit, že jsem tam dostal pěkně do díry, jako. Že to nedopadne dobře pro mě. Ale on tam proudí naštěstí, on tam má takových jednotek, takže... Ty kráso, kolik tam těch šípů mají, tyjo. Asi tady vylepším ty archery, tyjo. A nějaký dobrý si ale koupím, jaký jsou nejlepší. To nemám. 63 dřeva, jo. Tak my tady čekáme na dřevo, to je super. Tady je to všechno jeho. Jo, tady se ještě můžeme postavit. A tady ještě nemám, ty do pytle. Já jsem měl 98 už. Tak hoši. Už to je moje? Noble knights, ready thy. Tady si to zabereme ještě. Chybí mi 6 dřeva, jak, kde jsou ty, co dělají to dřevo? Tam jako není žádný dřevo? Jo, dobrý. Jako máme podle mě velký problém, tyjo. A jsme asi dostali trošku do díry tam. Longbows, be alert. Ale jako, tak se hejtněte ale do pytle. Jděte na ně, tyjo. Tyjo, ono se to nezdá. Longbows, be alert. Ty krása, já to musím zkontrolovat tam ty dementíky, protože tam jako mi připadá, že tam nic nedělají. A už se to pěkně... Co tady to je? Já tam mám tady ještě jednotku, jo, aha. Já tady mám hromadu jednotek, který by prostě mohli útočit na něj. Ty krása, ale... Mám pocit, že dostávám jako do díry trošku, ale... Tam musím postavit ty ještě nějaký další ty dřeva, tyjo, protože jinak se to nedá. Jo, tady běží další, super. Iron, stone. Potřebuji co na to dřevo, tyjo. Zlato. Kámen. Stojíme tohleto. Noble knights, ready thy steeds. Já můžu postavit i na jeho, aha, super. Tak jo, no.
Potřebuji 310, já nevidím, nevidím suroviny. Já nevím, jak na tom je teďkon. A jdou tam? Jo, jdou tam. Release them arrows! Unleash your fletching's death! Longbows, be alert! Release them arrows! Tak uvidíme. Má 86 a ty krás, tady běží moje jednotky. Look alert, boys. A ten cinematic? Já, aha, já jsem si dal vlastně nějaký. Jo, jasně. Trošku zrychlíme. Já měl ten cinematic vlastně, aha. Tak to jo. Iron balls coming at you. Jo, jasně, ty jo, super. Čišníci fungují jak mají. Thou does not have sufficient resources. Longbows, be alert. Tak, tady si dáme. Is trouble brewing. Abychom možná mohli na ní zaútočit teda jako. Neníši tu budovu. Men of arrows, stand and ready. Swing 'em, boys! Mace men, attack! To má lučišníky stejně, takže to je dobrý. Awaiting your orders. Ty lučišníci jsou proti pěchotě jako víceméně docela jako na tom blbě, no. Dobrý, už je dead. Tak mám 25 minut na to, abych zničil toho druhýho. Tak jdem na toho druhýho. Jdem na toho druhýho. A jak tam jdou všichni ty jednotky, tak to je drsný. Ten to skytal dobře. Jenom jako nechápu to umření těch jednotek. Co potřebuji? Dřevo? Tyjo, já mám takový blbý pocit, že tady jako... Dřevo prostě... Jo, jasně. Berte to dřevo. Jo, ten je na tom podobně. Ale... Není to zase tak, jako, zase tak hrozný, to není. Kolik mám? 12 dřeva potřebu. Jo, tak tam pošlem ty lučišníky a... A you would be yours. Longbows, straight. Já pošlu sem. Hoši, pojďte tam. Strong you bent to your service. Tady on tady půjde. A tady je prostě pokosej, jo, jako nezájem. To bude řežba, teda jako doufám, že to stihnu ještě tam dojít. Protože on už teďko má jakoby docela bobky. We are ready to serve. Longbows. Tak jděte, hoši. Tady tu jednotka je tady jeho. Krása. Nejvíc toto. Já mám takový blbej pocit, že... Moji lučišníci, co jsou tady? Tak... Tak mu asi zaděli na pěkný problémy. Jako trošku bych chtěl vychytat ta optimalizace, ale jinak si myslím, jako dá se to jako... Já si myslím, že tady množství těch jednotek, co tam je,
že to prostě výkonnější komp s tím má trošku problémy, když tam máte tyjo najednou 1000 jednotek. Dobra, je, teď tam není stačí dojít, jo, městí je... Ty krása, tak to nejde, to nechceš ty jo. Tak tam ještě sbírají to dřevo, ne. No, to nechceš prostě. Longbows, be alert. No jako. Asi konečná, ty, ale jako, a to, že jsem to měla to hodinu, pak teda, to bude hodně těsný, 20 minut. Ne, nebudu kosit prostě, ať tady. Release them arrows! Longbows, string them. Dobrý. To tam koste, prostě nezájem. Nechte ho nic postavit. Co tady trošku brání ještě? A dokonce mu vyšel. A konečná. Tak jako trošku OPčka jsme byli, jo, ale... Dobili jsme Paříž. No popravdě, teda jako na to, že to bylo hodně easy, tak jako 40 minut dobývání, jako jo, jasně, kdybych tam do něj naběhnul rovnou, tak asi to jako dáme líp, jo, ale tak jednoduchý to nebylo. Ještě by to chtěl nějaký grafík, jak se to vyvíjelo postupně ty armády, jak to umíralo. A konec. Takže ta tabulka mi tam trošku chybí na konci, ale to je skirmish, možná v kampani by tam bylo něco podrobnějšího. To třeba zase příště, díky moc za sklepnutí a zase u dalšího videa. Zatím čau.